Čeká nás poslední reportáž, ve které se podíváme do Waitomo Caves a pak pojedeme na samotný sever, do Waitangi, kde se zastavíme s místními Maori, na Cape Reinga, surfovat na písku, 90-mílová pláž, podíváme se na ohromné stromy Kaury a pak už zpátky do Aucklandu a domů. Waitomo Caves leží jižně od Aucklandu a jsou vyhlášeny právě pro své jeskyně. Do těch můžete vyrazit buď na sucho nebo na mokro, projít si je pěšky nebo si je projet na duších. Pak tady do těch jeskyních taky slaňují a ten jeskyní systém je neuvěřitelně bohatý. My jsme se rozhodli je vynechat a místo toho jsme se šli podívat do Ruakuri National Tunnelu, což je tunel vyhloubený místní řekou, která udělala úžasné jeskyně a rostodivné útvary. Waitangi leží v severní části severního ostrova a je to místo, kde v roce 1840 podepsali úmluvu, která garantuje práva maorským a nemaorským obyvatelům Nového Zélandu. Možná i proto je toto místo hodně maorsky zaměřeno a zjistíte tady všech o maorské kultuře. Podíváte se na jejich představení, podíváte se do jejich slavnostních obydlí a uvidíte také jejich lodě, zvané vaka. Nabídka doprovodných programů je opravdu široká. Naučí vás část jejich jazyka, naučíte se plést košíky, anebo zúčastníte se kulturního představení. Cape Reinga je místo na úplném severním konci ostrova, odkud Maoři věřili, že jejich duše odcházejí na posmrtný život. Jsme měli kompletně zamračeno a celá ta atmosféra nám dávala vědět, proč věřili, že tam dál už vůbec nic není a že tam musí být ta část pro tento díl. Výhledy jsou, pokud máte štěstí, úžasné. A u místního majáku se fotí snad všichni, kteří k němu přijdou. Tepaki písečné duny byla další zastávka na naší dobrodružné cestě. Táhnou se až 5 km do vnitrozemí a na výšku mají 100 metrů. A zastavují se tady spousta lidí. Někteří z nich na ně jenom vylezou a dívají se po krajině, zkoušejí, jaké to je být na Sahaře. A spousta dalších si je zkouší sjíždět na čemkoliv. Přímo dole je půjčovna Prken, ale my jsme měli naše kajaky, tak bylo jasné, na čem budeme jezdit. Přesně jsme zde poznali, který kajak je nový a který starý, protože ten nejnovější s hladkým dnem jezdil o 106. A poté, co jsme si vyzkoušeli dunu, která se nám zdála nejvyšší a na kterou jsme se hrozně dlouho hrabali a úplně vyčerpaní sjížděli dolů, tak jsme toho nechali a našli si dunu jinou. Nízkou, ale o to prudší, která končila přímo v potoce. A tak bylo o zábavu postaráno na celé odpoledne. Miles Beach neměří na délku ani 90 mil. Průvodci se navíc nemohou shodnout. Někdo říká 80, někdo říká 110. V každém případě za projížďku stojí, i když sem půjčená vozidla nesmějí. Na
západním pobřeží potom leží Kauri Forest, což jsou ty jejich velké stromy, kterými říkáme Damaroně, které nejsou ani tak vysoké, jako mají tlusté kmeny a spoustu dřevní hmoty. Jsme je viděli jednak v přírodě, poslední exempláře, a pak také v muzeu, kde vysvětlovali, co všechno s nimi dělali, jak je zpracovávali a ukazovali celou historii tohoto odvětví. A druhá tady je cvičení hasičů. Nemají tam chlapci vůbec jednoduchý, on ještě jede s tím dechacím přístrojem. A musí klapat takhle, až na celou skytavu.